říká se, že dobrý manšaft třikrát za sebou neprohraje. Jak moc jste tuhle ochřídlenou větu měli či neměli v hlavách před dnešním zápasem? No já upřímně jsem ji v hlavě úplně před zápasem neměl, ale vlastně potom vítězství jsme to v kabině řekli. A myslím si, že to je jedině pravda a jsem rád, že jsme to potvrdili, protože si myslím, že manšaft máme dobrý a jak jsi říkal, no, tři prohry by bylo moc a jsem rád, jako, že jsme to nějak jako odvrátili. Cítili jste určitý tlak, že v dnešním zápase už byste měli budovat? Tak upřímně já za sebe ani ne. Snažím se vždycky na 100% každý zápas jet, ale jako určitý tlak tam určitě byl. Myslím si, že fanoušci už si zasloužili nějakou tu výhru a jsem rád, že jsme ji doručili. Soupeř v utkání třikrát vedl, nakolik náročné bylo to dotahovat? Tak já jsem tak nějak čekal, že to bude jako takový zápas, že nám možná i odskočí, ale věděl jsem, že když budem šlapat na 120%, takže se to jednou zlomit musí a nakonec se to zlomilo, takže bereme teda ne 3 body, ale 2 body, ale za mě lepší než nic. V závěru byly na ledě určité emoce, jako již několikrát s Vrchlabím, čím to, že zrovna s tímto soupeřem to takhle jiskří? Tak těžko říct, no já nevím, jestli tam je třeba něco z toho playoff z toho loňského roku, myslím si, že trošku jo, protože hráčů v tom kádru, kteří byli i minulý rok v tom kádru, mají víc a myslím si, že už se nějakým jako způsobem známe, takže je přirozené asi, že to bude možná i vyhrocené, jak říkáš. Teď máte našlapaný program, hrajete jeden zápas za druhým, jak se cítíte? Tak patří to k hokeji, já jsem jako za sebe hodně rád, že hrajeme hodně zápasů po sobě, je to pro mě lepší než jenom trénovat, ale máš pravdu, že náročné to určitě je a musíme teďka dobře potrénovat, dobře zregenerovat, určitě se povinovat nějak tělu a jít zápas od zápasu, aby jsme tu formu na předtím playoff jako vyladili co nejvíc. Ty osobně jsi minulý týden zažil debut v Extralize za Vítkovice proti Motoru České Budějovice. Jak jsi se o tom dozvěděl a jaké to bylo? Dozvěděl jsem se o tom vlastně ráno na rozbruslení nebo na tréninku, kdy mi to trenéři oznámili a pak už to bylo víceméně rychle a sebehlo se to jako ze vteřiny na vteřinu bych řekl a v podstatě jsem otrénoval tady s klukama a pak jsem se jenom zbalil a vlastně realizační tým Vítkovic pro mě přijel a druhý den jsem vlastně nastoupil v Budějovicích. V tom utkání jsi strávil na ledě přes 9 minut, což není málo, měl jsi tam nějaké šance, jaká to byla zkušenost? Zkušenost byla určitě perfektní a je to jenom na mě, jestli z toho budu těžit nebo z toho nebudu těžit, ale určitě bych se chtěl do té extraligy postupně nebo co nejdříve probojovat, abych byl stabilní článek a věřím, že i tenhle jeden zápas mi k tomu může nějakým způsobem pomoct. Zpátky do přítomnosti. Už ve středu vás čeká další domácí zápas, přijede Ústí nad Labem. Co očekávat od tohoto zápasu a od tohoto soupeře? Tak Ústí nad Labem musíme se, to je pořád stejné, musíme se dobře připravit, dobře zregenerovat, určitě si pustíme nějaké video a jít do toho zápasu na 100% a věřím, že když budeme plnit věci, které nám trenéři naordinují, že můžeme být úspěšní.